Tak, dobrý den, doufám, že se jako slyšíme. Už by to mělo normálně všechno běžet. Trošičku technické komplikace, co si stává. Zeptám se, slyšíme se nějako? Zkuste mi tam nějak napsat tady do komentáře, jestli jsme slyšet. Ano, výborně, výborně. Tak už se nám tu tady zbíhají první lidé. Jelikož začínáme trošičku později, tak asi nemusíme nějak čekat a můžeme se pomalu na to pěkně pustit. Tak, jmenuji se Ondřej Odehnal, budeme se teďka spolu povídat tak hodinu, možná hodinu a půl, podle toho, jak se hodně budeme jako bavit do detailů, jak na ten výkonnostní reklamu na Shoptetu a už o té sedmičky měsíčně, a to hlavně pomocí heuréky zboží, a zaměříme se nejvíc na ty Google nákupy, protože ty jsou takový nejvíce efektivní. Všem ahoj, který napsali, a jdeme teda dál. Jen v krátkosti se představím. Já jsem z agentury Philippes Media, jsem tam technický ředitel. Agenturu jsme založili v roce 2018. Máme kolem 75 aktivních klientů, většinou na Shoptetu. Trvale na Smíchově nás tady sedí 9, plus máme přibližně stejné množství nějakých externistů a hlavně se zaměřujeme na Shoptet, ale umíme i nějaký jakoby větší firmy a značky, třeba firmu, řešíme teďka trafiky Relay nebo kola Merida. Ale kvůli tomu jsme se tady nepřišli. My jsme se sešli se popovídat hlavně o tom, jak ten marketing dělat, ale prvně já chci od vás vědět, kdo jste vy. Tak já se vás zeptám, je nás tady několik desítek, co? Všechno je krásně slyšet, to mám radost. Zeptám se vás, máte už nějaký prodávající e-shop nebo úplně jste na startu? Počkáme, jestli někdo odpoví, jestli někdo se přizná takhle veřejně. Skvělý. Prodávající, tak to je ještě to nejlepší. Naštěstí prodávající. Sedmým rokem, dobrý, to je jako, to jste ano, maratonista. Zatím startujeme od září. Skvělý. Děkuji za všechny reakce. Wow, to nám tady toho začalo chodit. Hele, tabáky. Šimone, o tom se budeme bavit, o těch tabákách. S nimi je to poměrně jako těžký, protože jako, jak tady ty tabáky, CBDčka, podobně, to je jako peklo. Druhá otázka, některý jste už odpověděli aktivněji, je, kolik dáváte měsíčně do reklamy přibližně, ty z vás, který už inzerujou. Jen tak orientačně, jestli se bavíme v řádech tisících, nebo jestli se bavíme desítku, dvacku, jasně, 15, to je taková, když už ten e-shop je rozjetý, to je už taková standardnější částka. Koukneme, jestli nám ještě někdo napíše i na tu druhou otázku a když tak půjdeme už na to. 40 tisíc včetně Facebooku, no, to vlastně, když člověk už takhle sedmým rokem má, to už je poměrně pěkná částka, s tím už se dá poměrně hezky pracovat na PPC a ne na socky, jasně, 6 tisíc, taky hezká částka. Dobroš, já půjdu k té poslední otázce a už teda budu mluvit hlavně já a půjdeme na ty jednotlivé témata. Poslední otázka, to je spíš jako ze zvědavosti, padaly tady poměrně i vyšší částky. Klikáte si to sami, protože vás to zajímá, baví, máte na to i jako třeba čas, anebo si na to někoho najímáte externě. Super, obojí. No, to je nejlepší podle mě kombinace, když člověk sám tomu rozumí, co mu tam někdo kliká. A, jasně, už vím, Radku. Dobře, tak jo, hele, tak pojďme na ty jednotlivé části. Děkuji za takový hezký rozpovídání, leč povídám jenom já ze začátku a sama už to časově nezvládám, tak je řeším externistu. Jasně. Dobře, tak jo. Pojďme ta na věc. Předtím, než se jakoby vrhneme na jakýkoliv ty reklamní systémy, tak se s vámi chci pobavit o tím jakoby hlavním tématu. A to je to, že příprava je naprostý základ v každém biznisu. A v té e-shopařině to platí dvojnásob. Vy máte Shoptet, který je velice dobře marketingově propracovaný nástroj, ale není to pořád to, že založíte e-shop a začne se prostě nějako prodávat. Musíte si ten e-shop připravit. A já se s vámi budu hlavně bavit, jak si ten e-shop připravit z pohledu XAML feedů a výkonnostních reklamy. XAML feed je takový zdroj dat, který posílá taková obrovská tabulka, kde je soupis všech vašich produktů, jaký mají název, kolik máte skladem, cenu, prostě veškeré informace. A vy, jako šoteťáci, bez toho, aniž byste využívali nějaký externí nástroj jako Mergado, si můžete ten feed poměrně hezky vypiplat, ale musíte začít na svém vlastním e-shopu.
A jeden z největších jakoby smrtelných hříchů, který se dopouští spoustu šopteťáků, je to, že mají hrozně pojmenované produkty. Já poměrně mám osvědčení z praxe, že nejlepší je pojmenovávat produkty podle názvosloví heuréky. Zároveň tím vyřešíte i to, že když to názvosloví dodržíte, tak se dostanete jedna básně do heuréky a napárujete se, k tomu se ještě dostaneme. Zároveň dobře našeptáváte Google, jak v Google nákupech, tak i v organickém vyhledávání a případně v nějakých jiných dynamických vyhledávacích kampaních. Na zboží projete hezky a hlavně ten člověk to pochopí. Dám příklad úplně jednodušší, než tady máme přesně ten telefon, ale dám příklad, když budete prodávat, budete mít e-shop s tričkama a váš produkt na e-shopu se bude jmenovat Námořníček, bude to krásný námořní triko, tak je to sice hezký, ty lidi na tom e-shopu to pochopí, ale z pohledu zbožáků a vyhledávání je to naprosto neuchopitelná informace. Správně by se to mělo jmenovat třeba Nike tričko Námořníček modré velikost XL. S tím, že první je brand výrobce, pak nějaký popisná část, potom se tam nachází nějaké označení u vás na e-shopu a nakonec nějaké specifikace. Jen doplním, že ty specifikace jako barva nebo XL, nebo velikost XL, když máte produkt s variantama, tak se vám to automaticky tam ten odsásek připisuje do toho XML feedu a čím každý produkt, který má nějaké varianty, tak se rovná, když máte produkt s 10 variantama, tak se rovná 10 položek XML feedu. Ještě úplně důležitá informace. Veškeré tady ty specifikace pro jednotlivé kategorie naleznete tady pod tím odkazem služby.heureka, nápověda, povinné názvy. Já když tak všechny tady ty odkazy vám můžu potom naposílat, bude i záznam, takže se k tomu můžete vrátit a tam to všechno najdete přesně, jak by se to mělo jmenovat. Druhou věc, kterou byste měli, no další věc, kterou byste měli řešit u svých produktů, je, když už jste v té produktové kartě a řešíte názvy, tak projít pořádně veškeré části té produktové karty a doplnit všechny ty informace, které by tam měly být. To je výrobce na hlavní stránce nebo na hlavních údajích, je to dole v patičce. Pokud máte, tak EANy nebo GETiny nebo MPNka, v záložce sklad, což vám velice pomůže v párování a Google dokonce, i když ty EANy nemáte, tak vás dokáže chytnout za ruce, ty vlastně ty EANy máš, co na nás tady zkoušíš, dohledej se je do prnce, takže ty EANy je dobrý si vždycky nějakým způsobem tam nacpat. Potom specifikovat výchozí kategorii v kategoriích. To je věc, se kterou já se setkávám naprosto u každého šopteťáka. Je to, že jak ty produkty děláte třeba manuálně nebo přes nějaký nástroj jako na POSE, tak je s tím spoustu práce a v tu chvíli, když ten e-shop přeroste nějakou kritický množství, třeba 10 000 produktů, tak je udržovat poměrně boj, ale i tak byste měli mít tu výchozí kategorii vždycky zvolenou, tu nejvíce specifickou pro ten produkt. Často se mi stává, že třeba ten produkt má výchozí kategorii akce nebo úroveň kategorie 1, třeba nevím, produkty, jo? A v tu chvíli, když my to třeba dostaneme jako agentura a máme to nacpat do nějakého třeba do heuréky, tak je s tím práce jako na kostele. A vy sami případně, to jste téměř, a vy sami, si to děláte, tak se potom stejně to zbožáku nedostanete. Takže tu výchozí kategorii skutečně do hloubky řešte. Na poslední řadě ještě v pokročilých se nastavují ceny pro kliku CPCčka pro jednotlivý ty produkty. K tomu se dostaneme potom v heuréce a ve zboží. Když jsme se bavili už o té výchozí kategorii, tak v záložce, v kategoriích, tak u každé kategorii doplňkovým nastavením můžete nastavit, vlastně měli byste definovat přesnou kategorii, v které by se ten produkt měl na tom zbožáku zobrazovat. Takový důležitý vtip a trik je v tom, že vy předtím, než tohle nastavujete, musíte jít do propojení a do heuréky, do těch jednotlivých prostě počástí zbožáků. Zboží najdete v seznamu, heuréka je v heuréce, Google v Google a nastavit tam a vyklik tam v check okýnku ty výchozí kategorie, ty hlavní kategorie. Jinak řečeno, jestli prodáváte nábytek, tak zaklikněte nábytek a na hračky a nevím, na kola zaklikat nebudete a díky tomu vy šoptetu našeptáte, jaký pod ty další kategorie má využívat a ty doplníte následovně zde.
To bychom měli takhle z tomu produktu a měli bychom připravený ten XAML feed. Dobrý dotaz, Zuzko. Ano, u všech produktů. Potažmo u těch vašich hlavních, kterých chcete od toho zbožáku nacpat. Oni se tam bez toho moc nedostanou. Prozradím, je možné, že na to vznikne i nějaké moje další povídání, jak upravovat produktové karty nebo hromadně pomocí CSVčka a tabulek a Excelu. Tam se to dá udělat poměrně jednoduše, ale přiznávám, když máme těch 10 000 produktů, tak to je tak brigáda pro dva lidi na týden. Jo? To přiznávám, že to je poměrně boj, takováhle drobná úprava. 6 000. No. Ale tohle se dá vždycky řešit přes ty tabulky. Půjdeme dál. Druhou věc, kterou já bez ní žádný projekty nezačínám, je mít nastavený 100% funkční Google Analytics. Zní to možná jako nějaký marketiácký buzzword, ale často se mi dostane na pracovní stůl i za IT projekty, které třeba nezbírají, nemají zapnutou e-commerce vrstvu, elektronický obchod a vůbec to nezbírá ten Google Analytics tržby. Proč já tam mám vlastně fotku toho pána, který tam hubluje chodník, je to, že já tvrdím, že pokud chcete dělat výkonnostní e-commerce marketing na tom ShopTetu a přitom nemít Google Analytics dobře nastavený nebo zapnutý, je jako kdybyste chtěli Tour de France bez držení se zavřenýma očima a třeba i pospátku a doufat, že prostě dojedete jako první. Ne, rozštípete se hnedka v prvních 10 metrech. A to je tak stejný, jako když budete bez analytiky se snažit o výkonnostní marketing. Protože spoustu těch nástrojů si ty data nějakou formou zpracovávají sami, hlavně i Google. A oni jsou bez nich, když nemáte dobře napojené měření, prostě totálně slepí. To je první výhoda. A druhá výhoda, když to rozjedete, ty výkonnostní marketingy sami a už nebudete třeba stíhat, tak přijde nějaký chytrý marketér a řekne, aha, tak už vím, jak na to, a nepropálíte další kredity na tom, že za sebe je šmátra pod mě a bude hledat to správné řešení ideální. Dobrá analytika. Třetí věc, která možná vám přijde naprosto absurdní, že ji sem dávám, je to mít dobře vyplněné obchodní podmínky a nakládání s osobními daty na ShopTetu. Prosím vás, setkávám se s tím i u větších projektů, které jsou zajetý, že třeba není vyplněný v obchodních podmínkách v základu od ShopTetu, do kolika dnů počet dnů uschovávání dat a jsou tam jen 3 tečky. Jo, takový to, že nahoře člověk si koukne, tam má něco doplnit a dole se už na to vykašle. V tu chvíli je to prostě nepoužitelný papír, jo, nepoužitelná stránka a vy vůbec nejste jakkoliv krytý a ani ten zákazník a je to okrát o průser a o nedej bože náštěvu z čojky nebo z něčeho takového. Takže zkontrolovat ideálně hned, jestli je tam všechno v pořádku, aspoň jestli je všechno doplněný, hlavně u těch menších začínajících projektů. Poslední bod, ten vám přijde možná ještě víc absurdní, ale je to hlavně rada pro začátečníky. V tu chvíli, když začnete implementovat ty pravidla a ty věci, které já vám za chvíli budu říkat, tak když se to povede a všechno bude v pořádku, tak se vám může stát, že místo jedné objednávky za den jich začalo třeba chodit 4. A mně se poměrně stalo u několika klientů, že de facto nebyli připravní psychicky, mentálně, kapacitně, jakkoliv aspoň na drobný růst toho e-shopu, od toho odrazu od dna. A není nic horšího, než když se to vám povede, nebo někomu se to povede. A nakonec kvůli životním událostem nebo špatným rozhodnutím to se jí sesype, protože ShopTet nebo ten kšef na e-shopu byl číslo 10. Jo. Takže tohle je taková spíš sranda, ale fakt na to myslete, že když je to normální práce jako každá jiná a je to poměrně těžký řemeslo, vy to znáte nejlépe. Jak vyhodnocovat? To je jedna z posledních částí z té přípravní části, než půjdeme dál na ty jednotlivé systémy. Já všechny naše techniky, klienty a každýho učím na PNO. PNO neboli podíl nákladů na obrat, používá to Seznam, celkově tady tu metriku, je v heuréce, ve statistikách PNOčko máte klasicky, ale co ty vlastně 3 písmenka znamenají v praxi? Praxi. Je to jakýsi poměr oproti tomu, kolik jste nacpali do reklamy bez DPH a jaký tržby bez DPH vám to udělalo. Nějaký procento podílový. Za chvíli se tím, proč je tak důležitý. Pokud vy, modelový příklad, jste dali 1 000 korun do reklamy a tržby na vašem e-shopu z těch kampaní, nebo možná i celkově, když se to nechci tak do hloubky jakoby vyhodnocovat, je 10 000, tak znamená, že vaše PNO je 10%.
A proč je to tak super? Protože vy díky tomu, když budete znát své PNO, tak dokážete vypočítat hrubý zisk vašeho e-shopu v procentech a víte, kolik vám zbývá uzovka na výplaty, na investice a na podobné věci. A ten výpočetní vzorec je úplně jednoduchý v procentech. Vezmete hrubý zisk, no výpočet hrubého zisku v procentech je, že tržba bez DPH, jakoby 100%, to je ten váš celý základ, odečtete přímý náklady na produkt. Tím je myšleno, kolik je procentuálně náklad na ten produkt jako takovej, zásilkovna, pošta, balný, nepočítáme sklady, ale všechno od toho, když ten produkt objednáte, až potom, co ho takhle zdáte zásilkovně a zbavíte se ho, a vám přijde faktura od zásilkovny nebo od nějakého jiného doručovatele. A když ještě od toho odečtete PNO, to, ty procenta těch třeba 10%, tak co získáte? Zjistíte, že když máte 70% náklady a vaše PNO je 10%, tak víte, že vám zůstane 20% tržeb do kapsičky. Jo? Děkuji vám, Ano, za dobrý dotaz. V těch GAčkách bez toho DPH dá se to nastavit přes filtry a ještě se to, my to třeba takhle občas čistíme přes Google Tag Manager. Nespomínám si, že tam, vím, že Facebook Pixel má ty tržby, můžeme si zvolit, jsou očištění bez DPH. Tak, pardon, mě tady zaskočil Tomáš s tím dotazem, já ho za chvíli přečtu, ať je to i na záznamu, ale jen k tomu bez DPH je to lepší přes Google Tag Manager si to jako pročistit, ale dá se to. A my třeba, když děláme reporting, tak to potom ještě manuálně odečítáme, i akorát trošku na prd, když vy máte produkty s dvouma sezbama DPH, to dokáže dělat v tom pěkný pořádek. Každopádně, Tomáši, PNO je libová hodnota pro marketáka, ale vytržená mimo kontext. Škoda, že se tak tlačí při nastavování cílů. Já s tím celkem souhlasím, ale že jako pro marketáky je to moc hezký ukazatel, ale je to nejlepší způsob, jak třeba i marketák nebo člověk, když máte hodně práce, jako člověk, který sám to kliká, tak je to nejjednodušší způsob, jak získat nějaký náhled na tu věc bez toho, aniž by třeba ten člověk seděl in-house a může mít aspoň orientačně pocit, jestli se to nějako cílí nebo necílí, jestli to ty kampaně mají výsledky nebo nemají výsledky, protože co se vám povídat, udělat tržby, nevím, milion zní jako poměrně, jako může znít jako super, ale jestli se nainvestoval do reklamy 500 000, tak to už taková jako libovka není. Jo? Takže tam je to jako dosti jako nejjednodušší ukazatel, hlavně z začátku, ale přiznávám, že když člověk chce dělat nějakou analýzu pořádně a do hloubky, tak nejlepší je, když máte na ShopTetu nastavený nákupní ceny vašich produktů, se mu vám to počítá marži a počítá to fakt natvrdo, přesně každý měsíc podle čísel, to, co vyplivne ShopTet, mínus vaše hrubý náklady, mínus na marketing a pak vzniknou reální čísla a pak se to zase lépe vyhodnocuje. Tak myslím, že jsem zareagoval v pohodě. Tak. Pojďme nějak společně začít postupně nastavovat. Zeptám se, k té části předtím. Jsou tam nějaký dotazy? Když tak pište, jo. Vypadá to, že asi ne. Jestli nějaký vyskočí, tak se k němu vrátím. Mám tady tři takový systémy, na který jsem slíbil i v té pozvánce, že se na ně nejvíc podíváme. Jedná se o Google nákupy, zboží a heuréku. Jaký jakoby v porovnání mají hlavní de facto spíš vlastnosti, nežli přímo jakoby specifikace? Za prvý zboží.cz je takový hezký český vynález. A když chcete jít na Slovensko nebo jste ze Slovenska, tak Google nákupy na Slovensku už dobře fungují. Dokonce i ty chytrý, o kterých se budeme bavit hodně. A Heureka má Heureka.cz a Heureka.sk. Ty doporučené rozpočty jsem tam dal jen tak spíš jakoby ze zkušenosti, protože ten Google nejlépe a rychle sebere a získá data. Oproti tomu zboží, ten může inzerovat od začátku a na Heuréce tam nabijete 1000 a čekáte na ověřeného zákazníka, tomu všemu se dostanu.
Jednu věc jsem tady hnedka jakoby vypíchl, jsem rád, že to tam zaznělo, teď jsem vzpomněl od koho z tom chatu, a to jsou ty restrikce. Ty restrikce, ten Google to má dost blbý, to přiznám. Hele, na Google v dnešní době pomalu nevíte, když děláte cokoliv jináčího než hračky nebo nějaký hodně specifický, jako hodně dobře definovaný produkt, jestli vám to nezakážu, jestli by nějaký problém, stejně jako na Facebooku, co se vám povídat. Všeobecně na Google nejdu žádný léky, tabáky, alkohol, CBDčka. Prosím vás, důležitá informace pro každého z vás, kdo prodává CBDčka. Řešíme to ten poslední měsíc asi u 4 lidí. Ty CBDčka normálně totálně zakažte ve všech feedech, protože na Google alkohol lze prodávat, děkuju. Děkuju za připomínku, děkuju za opravu, ale setkávali jsme se s tím, že tam má potom omezení. Alkoholický nápoje, není to bez omezení, ale ano, děkuju za opravu. Jen doplním k těm CBDčkám, ty CBDčka u nich je fakt velký problém v tom, že prostě Google a Facebook jim vyhlásil jako malou křížovou výpravu a stalo se nám, že nám zakázali celý reklamní účty kvůli tomu. Takže fakt ruce pryč od nich, ani to neskoušíte pouštět do feedu. Já zatím to na Google jede, reklama, ale chtěl to prcha vyzkoušet a teď to stabilně po měsíci jde. Šimone, to máte super, to vám závidím. Právě ty agentury občas bývají trošičku pod dohledem, když to mají v tom MCCčku. A to ani na tu kampaň, jako Šimon píše, že má tady nějakou kampaň na cigára, která mu 5 měsíců už jako jede bez problému. Moje doporučení, vůbec ani nešahejte, kdyby se chtěl v tom kdokoliv hrabat, tak ho prostě vyžente, protože jedna drobná změna přepsání jednoho písmenka může následovat, potom jít ke kontrole a máte smůlu. Jen doufám, že teďka to Google nějak nesleduje a nepojde vám hnedka projíždět reklamní účty. Každopádně, ať se na tomhle zasekneme, heuréka a zboží je téměř bez restrikcí. Téměř, jo, projde tam, máte tam potom třeba na erotiku speciální kategorie a podobně, ale nejsou tam téměř žádné restrikce. Pojďme se zaměřit a podívat na ty Google nákupy. Já řeknu jednu důležitou věc. Celý tady to povídání, co máme, vychází z článku, který máte ve svojí ShopTet univerzitě a jmenuje se úplně stejně jak tenhle webinář, jak na výkonnostní reklamu se rozpočne 7 000 měsíčně. Dávám vám to sem do té místnosti, kde je to u nás na blogu, ale najdete to i u sebe na ShopTetu. Důležité je to, že já teďka spíš budu probírat nějaké specifikace, špičky, nějaký vylepšení těch Google nákupech, nebo na co se dá bacha, když to nastavujete, a kde se může být jakoby ty achilovky. Nepůjdu jakoby krůček po krůčku, protože to bychom tady byli ještě v 8 večer. Ale v tady tom článku, co jsem vám poslal, a když tak vám ho potom můžeme poslat znovu, když bude zájem do mailu, nebo si ho najdete na té akademii, najdete i odkazy na nějaké nápovědy, technické specifikace a prostě hodně do detailů. A tady ta prezentace je spíš takový vylepšený výtah plus nějakýma doporučeníma na Vánoce. Tak, zpátky těm Google nákupům. Já Google nákupy mám strašně rád, protože na ShopTetu mi funguje úplně výborně a vím, že je to jedna z takových, nechci říct jistot, ale v 70-80% těch případech se chytnou a začne to být takový ten nástroj, který vydělává na ty trošku lépe výkonnostní nebo efektivnější kanály, ale dokáže se i ten Google poměrně dobře rychle dostat na nějaký rozumný PNOčko. Ale to dělají ty chytrý Google nákupy a já vám teďka popíšu cestu, jak krůček po krůčku se k těm chytrým nákupům dostat. Ještě doplním jednu důležitou věc. Další věc, kterou já fakt mám rád na těch Google nákupech, je, že jsou to barometr trhu. Za chvíli, až se ukážeme, kde se je zobrazují a jak fungují, tak bude asi to poměrně jasný, ale já na nich mám rád to, že když mám sami řeknout, jestli potřebuji víc peněz, sami si případně začnou ty peníze ubírat, když samozřejmě to nevyhledává, protože platíte za prokliky, a dokážu vám prozradit i nový produkty, které by mohly být fakt zajímavý a můžete dál jich potom těžit. A stalo se mi u několika klientů, který mají poměrně široký sortiment produktů a vyšší rozpočty, bavíme se třeba 20 měsíčně do Google, tak sami potom začali sami přehodnocovat skladové zásoby a de facto pružně začali reagovat na tu potřebu na trhu. Tak, asi poptávku. Tak.
Kde se vám ty Google nákupy všude zobrazují? Nejčastější a nejznámější místo, jo, jen ještě doplním, PI označují klasický Google nákupy, CPI, to jsou ty chytrý, ty vylepšení s nějakou definovanou strategií. A ty chytrý vylepšení mají i nějaký dynamický remarketing, to si hnedka ukážeme. Takže, kde se ještě jedno zobrazují? Když půjdete na Google a klasicky napíšete název nějakého produktu, tak se vám zobrazí, tady to máme oranžově zvýrazněný. A zase se tu oslým můstkem vracíme na úplný ten začátek, kdy já jsem říkal, že ten produkt musí být dobře pojmenovaný. Protože ten Google nákup, ty Google nákupy si čtou, no si to de facto berou ze semka, z toho vyhledávacího algoritmu Google, berou si ty data a když vy máte dobře pojmenovaný ten produkt, tak ten Google řekne, aha, tenhle člověk hledá iPhone 12, aha, tak v těchto Google nákupech, v téhle Google kampani je ta iPhone 12, tak pojďme ho zařadit do aukce a pojďme ho tady zobrazit. Stává se mi totiž, že stávalo se mi, než jsem začal hodně na to jakoby trvat, že si ty produkty budou přejmenovávat a vylepšovat, nebo feedy aspoň zpracovávat, že se zapli Google nákupy na e-shopu, který neměl optimalizovaný názvy a vůbec nic nedělali, jen žrali a vůbec nic nevydělávali. A to bylo přesně kvůli tomu, že se chytali na slovo námořníček, protože tričko je pojmenovaný námořníček a zobrazovalo se to na dotazy, jak se stát námořníkem, jo, když to dáme do extrému. Takže vracím se k tomu názvosloví. Dobroš, kde se vám to ještě zobrazují ty Google nákupy? Tak je v obrázkách, to je výborná věc. Dámy, prosím, jakoby neuražte se, ale ze statistik jakoby vyplývá, že více ženy než muži nakupují a hledají produkty v obrázcích. A dokonce, ono to tady, nevím sebe vidět na tom, jak je to menší, ale ono se to dostává do těch obrázků v dvou místech. Buď to tady klasicky, jak jsme to viděli předtím v té vyhledávačce, a když se tady podíváte a zkusíte si něco hledat, tak tam je taková jako malá visačka. A ta malá visačka jsou zase ty naše nákupy. Zároveň se nám to zobrazuje de facto, když si to tak vezmeme ve všech záložkách, co tam má Google nahoře, v nákupech. V těch nákupech je výhoda v tom, že se tam dostává, do těch nákupů se můžete dostat i zadarmo, v takzvaných neplacených záznamech. Zároveň ty nákupy chápejte jako obrovský CSS, protože má něco na způsob heuréky, s tím, že se tam i ty produkty párujou, můžete je tam vyhledávat, zjišťovat různý filtry a podobně, ale upřímně, v Čechách ta užitkovost tady toho systému je prostě minimální, ale jste tam taky. Věc, kterou mají ale chytrý nákupy obrovskou sílu a díky tomu dokážu být chytrý, díky tomu dokážu nosit dobrý prachy, je to, no, dobrý výsledek, dobrý výkon, je to, že součástí těch chytrých Google nákupů je dynamický remarketing nebo retargeting, kdybychom to říkali po seznamácku. A to je pecka. Sami si tam skládají potom kreativity na základě, na jakým webu ten zákazník byl. Samo si to řídí dokonce i délku publik a samo si to i vyhledává toho člověka. No, nebudu říkat samo, na základě nějakého algoritmu, který právě trošku vystavený do těch chytrých Google nákupů. Podle toho, jestli ten člověk zase jak nehledá a různě si to s ním hraje. To prostě fakt vymekaný systém. Jen doplním, že když byste... Dřív se to dělalo tak, než byly chytrý Google nákupy, že se musel dělat klasika a pak se samostatní kampaň dělala dynamický remarketing a nastavování dynamického remarketingu. Není to žádná sranda, jo, upřímně, i na tom ShopTetu, ale vy, když všechno dobře nastavíte podle toho článku, co jsem vám dával, nastavíte konverzní kódy na ShopTetu, což je vložení jednoho čísílka do ShopTetu, jednoho odkazu, tak vám tady ta mašina na prachy, když to řeknu úplně upřímně, může poměrně rychle dobře běžet. Jdeme dál, nebudu nic slibovat, potom se ukáže, jak to dál nastavovat, ale předtím řeknu vám, jestli to zobrazuje ještě ty nákupy v Gmailech. Zkuste si to na schválně vyzkoušet, když na schvál pojete nějaký webík, nějaký e-shop a pak jdete svýho Gmailu, tak uvidíte, že najednou vám to ty boty, co jste si prohlíželi, vám to nabízí v Gmailu v tom reklamním sdělení. A ty Google nákupy jsou takový lovci, že vás dokonce najdou i na YouTube, jak ve vyhledávání, tak mnohem častěji se dokážete objevit tady, no, na vás vyskočí v obsahové síti na Google, no, v té obsahovce, která je obsahovka Google na YouTube. Jo, tak tam vás dokáže ulovit taky. Takže tomu, kde se to zobrazuje, a doplním jednu důležitou věc. To jde to, že nastavení těch Google kampaní nákupových je dvoustupňový krok.
My už v tuhle tu chvíli, pokud jsme všechno udělali správně, podle toho návodu, tak máme dobrý XML feed bez toho, aniž bychom museli ho opravovat nějakým externím nástroji. Ten musíme, za chvíli se o tom pobavíme víc, nasypat do Google Merchant Centra. Google Merchant Centrum je jakýsi agregátor a potvrzovač toho, že jste jakoby obchodník, který chce prodávat na Google, děláte tam nějakou validaci, jestli jste to skutečně vy, spouštíte tam programy, vidíte, jaký produkty Google řekne to já vůbec nechci vidět, a zároveň vám radí, jak ty produkty jakoby opravovat. A pak se musí udělat, zase je to v tom článku, přímá integrace s Google reklamním účtem vaším. Když tu integraci máte, tak se můžeme s radostí pustit do toho nastavování těch Google nákupů. To nastavování, říkám, nepůjdu tady krok po kroku, půjdu spíš takovýma většíma krokama, ale hlavně těma hlavníma, ať se dostane k těm chytrým nákupům přes ty klasiky. Takže první věc, třeba v tom mém článku to najdete, založte si účet Ads, jestli už máte, neřešte. Založte si Google Merchant Centrum, jestli už máte, neřešte. A nastavte si dobře měření konverzí, jestli už máte, tak to neřešte. Teď se nacházíme v Google AdWords účtu, teď se ještě nacházíme v Merchant Centrum, omlouvám se, a dáme si modelový příklad, že před 3 dny jsme nahráli tady naše produkty. Nahrávají se jen prozorním produkty, zdroje, tam vás to hezky navede. Nahrajete tam ten datový feed a co vám to Merchant Centrum začne říkat? Řekne vám, hele, ty máš tady nějakých 400 produktů. Tady tě nepustím ještě do Google nákupu, protože čekaj, to je ta modrá část, ale od nějakého datumu, nějaký 2 dny zpátky, hele, už je to v pohodě, OK, v tuhle tu chvíli se ti zobrazí v tom tvém Google AdWords účtu a můžeš dělat ty další kroky, co tu máme. A zároveň ti to tady přesně vám to řekne, hele, červená, tady je nějaký problém. Aha, kde je problém? Klikněte na diagnostiku a zjistíte, že u 100 produktů jste zapomněli dopsat brand nebo nějakou takovou tu specifikaci, která se dělala předtím. Zároveň v těch zamítnutých produktech vás jako Google hnedka dá přes prsty, když tam budou nějaké věci, co se mu nelíbějí. Tady přesně děkuju, že tady Alexander vytáhl ten alkohol. Třeba teďka, když zakládáte kampaně s alkoholem, tak si musíte dát fakt velkýho bacha, ať tam třeba máte nějakým způsobem vyskakovací okno, že je vám víc než 18 na tom webu, to za prvý, to hodně oni kontrolujou, a za druhý tam musíte mít i custom parameter adults yes, a to se dá tady když tak ještě donastavit. Mám tu dotaz od Krištofa, já ho přečtu. Mám propojený Google Ads s Merchantem Centrum. 99% produktů schváleno, ale v Google nákupech se mi objevuje hláška, že nemám produkty použití. Víte, co s tím? Moc díky. Hele, taková zkušenost u Google, u Facebooku a i u Seznamu. Když to nejde, tak to vyndajte ze zástrčka, zapněte to znovu. Nemyslím počítač. Máte, řekl bych, že by chyba v konektivitě. Nejlepší je ten merchant účet odpojit, normálně nahulváte ho odpojit a připojit ho znovu. Tu chvíli, když to fungovat nebude, tak musím pochválit u Google, že Google má skvělou podporu. A udělal jste, OK. Tak v tu chvíli, a zkoušel jste napsat na podporu? Kouknu, zkuste to. Ale oni jsou fakt jako v pohodě a rychle reagujou, dokonce se vás zeptají, jak se máte, a chvíli si s vámi jako popovídají o tom, a jelikož je pátek, 3:30, tak ještě normálně fungujou a možná než skončíme, tak vám to spraví. Jo, jsou fakt rychlí a dá se na ně spolehnout. Na rozdíl od jinačí podpory, třeba facebookové. Tak, zpátky k věci. Ještě tu vidíme neplacené záznamy, já ta ukazuju myší, ale asi to není vidět, mě teď došlo, nevadí. Vidíte tam pod tou šipkou neplacené záznamy a dynamický remarketing. To vám říká, kolik produktů jde do, ten dynamický remarketing vám říká, ta červený sloupec vám říká, že vám to nějaký produkty zamítlo, konkrétně u tady testovacího účtu nám to zamítlo kvůli tomu, že tam ty produkty byly nějaká kosmetika, která byla doplněk stravy, a to se nemůže do nějakou formu, to má občas problém s remarketingem. A nějak se to ještě potom řešilo. A ty neplacené záznamy, to je přesně, no to bych se moc vracel, to je přesně to, jak jsem říkal, jak se to zobrazuje v těch nákupech. Se štěstím máme teďka všechny produkty schválený,
a spojený Google AdWords. No Ads, to říkáme správně. Ale předtím, než pojďme dál, tak ještě uděláme takovou malou drobnost, na kterou spoustu lidí zapomíná a možná si každý z vás teďka, kdo má nějaký účet Google Merchant Central, vlezte si do něj a zkontrolujte, jestli v záložce růst máte odklikaný ve správě programů všechny ty vaše takové programy, co tady jsou. Je to jakási novinka, která přišla v březnu, myslím, ne, v únoru, to je jedno, nikdy po Vánocích. Neřív u nových účtů, u těch starých to teďka taky to jako na vás bude zkoušet. Je to taková jakoby drobnost, kde vy jako potvrzujete, že všechny ty služby využíváte, u těch starých účtů to neřeší, u těch nových to dokonce častokrát taky projde bez toho. Naprosto upřímně, zkoušeli jsme to doměřit, jestli to má nějaký vliv, ale tu chvíli jsme dělali ten experiment, tak se lámala sezóna, takže jako vůbec neukážu zjistit, jestli to má nějaký extrémní vliv, ale jsem toho názoru, když i sama podpora nám říkala, ať to všechno máme potvrzený, tak to potvrďte. Jo, takže tam normálně vlež, když budete zakládat, nebo kdykoliv jen vlezete, schvaluju, aktivuju, máme to hotový. Dobroš. Tak. Teďka už jdeme na to nastavení těch standardních Google nákupů pro Google Ads. Představte si, že jste v tom prostředí Google Ads a máte tam modrou jakoby puntíček vytvořit novou kampaň. Kliknete na to a vyskočí na vás takovéhle velké okno. V tom velkém oknu vyberete, že děláte kampaň na prodej, nákupový. Táhle, jak je to první začernění, tak tam vyberete ten datový feed, který chcete používat pro tu danou zemi. De facto vás to navede podle toho napojení a hnedka tam uvidíte počet aktivních produktů. A dole vyberete standardní kampaň v Google nákupech. Pozor na to. Google častokrát teďka, jelikož trošičku z vás chce rychleji vyndat vaše penízky, vaše kredity, tak hnedka začátku říká, hnedka pusťte si chytrý kampaně v nákupech Google. Mám zkušenost takovou, že když to člověk jako přeskočí ty standardní, tak se mu ty chytrý chytnou za dlouho nebo blbě, a ani se nemají učit ze žádných dat a většinou to stojí za starou Blaškovou a jen propálíte peníze, když začínáte. Pokud ale už máte nějaký účet, který má nějaký konverze, má nějakou historii, všechno, tak klidně teďka na 5 minut nebo 4 minuty si jen poslouchejte a potom zase nějaký zapamatování zapneme, až si budeme dělat ty chytrý kampaně spolu vytvářet. Dobroš, jdeme dál. Klikli jsme teďka pokračovat na modrý tlačítku dole. A abych se dostal na Google, musím nejprve Alexandře, děkuji za dotaz. Klasický nákupy, jo, Alexandr se ptá, jestli musí mít nějaký konverze na to, aby mohl dělat v Google nákupech. Ne. Když začínáte a máte 0 konverzí, tak si založte klasiku. Klasický standardní Google nákupy. Jo, tím začněte úplně na začátek a potom, až budou nějaký konverze, já za chvíli budu říkat, kolik by mělo být, za jakých podmínek, tak začít ty chytrý. Tohle jsem spíš říkal pro ten případ, kdyby vám Google, a už se mi to stalo u několika účtů, co jsme s technikama tady zakládali, že hnedka u nového účtu bez žádné historie tam cpal chytrý Google nákupy. Přeskočit, jo? Řešit. Tak jsme dali pokračovat. A potom, co jsme dali pokračovat, tak tady už nastavíte specifikace té kampaně technické. Já tady nebudu rozpitvávat všechny možnosti, co tady máme, ale řeknu, co dát, až vám to co nejlépe šlape. Nejdřív název kampaně, to samozřejmě nechám na vás. Nabídky a rozpočet. Tady doporučuji to, co vám tam nechá na začátku, a to je ruční CPC, ale vylepšenou ruční CPC s optimalizací na konverze. Většinou to máte hned na začátku jako vybraný, jen vysvětlím, o co jde. V tu chvíli, kdybyste dali jen ruční CPC bez té vylepšené, tak za chvilinku si budeme nastavovat pro jednotlivý produktový skupiny cenu za proklik. A jelikož vy jste nováčci a vůbec nevíte, jestli tam máte dát korunu nebo stovku, tak tam buď to dáte hodně nebo málo a do té inzerce vás tam nepustí a pak to musíte přepisovat. Vylepšená ECP funguje tak, že vy tam dáte nějakou částku, klidně třeba 5 korun nebo 10, nějakou klidně i menší korunku, setkává se s tím, že nějaké agentury dávají třeba půl koruny a ta vylepšená ECP funguje tak, že si sama potom jakoby luví a hledá tu správnou hladinu toho vítězního prokliku a dokonce se umí i v úzovkách snižovat a nebo spíš nezapnout, když mají dáte optimalizovat na konverze. Je to takový jakoby mezistupeň mezi těma chytrýma nákupama.
Tohle asi jasný. A rozpočet, já tady mám teda 10 korun, což je ta pitomost, jo, to je špatný print screen. Správně by to měl být aspoň desetinásobek toho prokliku, který se chvíli bude nastavovat. A jak jsem dal ty rozpočty, tak naschvál na tom Google bylo 3 až 5, protože mám zkušenost, že prostě pod tu stovku denně v České republice moc jako muziky nevymyslíte. A on si ten Google potom sám dokáže říct, že potřebuje 120 korun, jo, ale když mu dáte na začátku 20 a proklik za ten váš produkt je 20, tak jako to se vám to možná zapne, ale bude to úplně k ničemu, jo. Priorita kampaně, pokud nemáte další kampaně, neřešte, já teda tam nechávám tu nízkou standardně, ale třeba už jsem se setkával s tím, že technik náš tam dává tu vyšší, ta priorita kampaně je prostě to, že si jen říkáme oproti těm ostatním, jestli se mají rvát, je to spíš, když těch kampaní máte víc, jo? Takže to teďka řešit nemusíme u té první. Cílení, vyberte všechny tady ty kanály, co vám to nabízí a nakonec vyberte Českou republiku. A jdeme na další krok. Ten je jednoduchý, tam je nazvete svoji sestavu, nevymýšlejte tam nic jiného, napište tam třeba jen všechno, nebo moje produkty a nastavte nějakou částku za ten proklik. Říkám nastavte, jo, ale já třeba i učím techniky, když začínají, ať tam dávají 10 korun, pak to třeba stáhnou. Pokud 10 korun vám přijde hodně, tak dejte 5 kaček, máte rozšíření ECP, tak ono si to nějak chytne, jo? Takže tam nemusíte vymýšlet nějaké prostě šílenosti. Máme nastavenou kampaň a v tuhle tu chvíli bychom to mohli nechat už jako běžet. Já jsem se setkal standardně s tím, že přebereme třeba nějaké účty, kde to takhle je nastavený a nic víc se tam nedělá. Ale když vy kliknete na tu kampaň, potom na tu sestavu, tak na vás vyskočí takováhle možnost. Všechny produkty a tam je oranžově malinký takový plusíček, jo, schovaný. A když na ten plus kliknete, tak na vás tady vyskočí na výběr nějaký jakoby filtr. A jelikož jste samozřejmě dobře nastavili tu produktovou část přípravy, tak teďka díky tomu můžete ty kampaně trošičku rozštípat na součástky. Můžete to rozštípat na základě značky. Takže když kliknete na značku, tak si můžete označit všechny nebo některé značky, které chcete oddělit do samostatného výběru. Vysvětlím. Tady ty výběry slouží, nechci říct pouze, ale jako slouží k tomu, že vidíte, jak ty jednotlivé produkty nebo skupiny žerou a můžete zapínat, vypínat, to si za chvíli ukážem. Takže já osobně doporučuji, když se to jako poprvé děláte, je to pro vás trošku španělská vesnice, tak tak to rozštípejte si ty produkty úplně stejně, jak máte kategorie na e-shopu. Je to úplně nejjednodušší systém, protože i vy už máte v hlavě připravenou nějakou logickou postupnost vašich produktů a je to takový jako nejjednodušší, jak to udělat. Jo? Takže, ale můžete ještě rozštípat ID položky, to je přesně jednotlivý produkt, což teda, jestli máte 10 000 produktů, jak se z toho zblázníte. A potom kanál a exkluzivita kanálu, to u ShopTetu moc neřešte, to je taková jakoby... Neřešte to, tečka. A stav. Stav je taková jakoby sranda, když vy dáváte u produktu nějaký ty příznaky, jako třeba nový a takhle, tak ono si to samo umí zešipte tu tady ty příznaky. No, takže to je super, jo, jak tam umějí to i akci, ale občas to zlobí a musí si to trošku jakoby potom předělávat někde jinde, ale zkontrolujte si to, jestli to tam budete mít, využívejte to. Poslední věc je tam vlastní štítek. Ale ten vlastní štítek, to jsou takový ty marketingové vychytávky a to zatím nechme spát. Tak, gratuluju, máte teďka nějakou kampaň už tam jako připravenou, spustili jste to a 10 třeba dní jsme to nechali běžet. Nastavili jsme tam CPC 10 korun, u všech je tady stejný a najednou už máme první výsledky. Taková první, je to de facto taková jediná optimalizace, kterou vy jako děláte přímo, nebo potažmo naprosto otevřeně, i ta agentura efektivně může dělat. Jo? A to je to, že máte ty produkty rozštípané z těch výběrů, co jsme si řekli předem. Jo, máme je rozsekané. A najednou vidíme, hele, tak tady kočárky, sežrali půlku rozpočtu, dám příklad. Krytý kočárky, sežrali z té půlky další půlku. A pak tu máme dětský nosítka a ty sežrali druhou půlku. A vidíme, že ty nosítka přinesly hromadu konverzí, stálo to tisícovku a udělalo to 50 000.
Ale zároveň vidíme, že ten druhý typ kočárků, se pamatuju, který jsem říkal, že sežral tisícovku a udělal 2000. To jako není hit paráda. Tak v tu chvíli najdete táhle na ten semaforek a kliknete na tu šedivou, na ten zelený puntíček a máte tam možnost vyloučit. V tu chvíli řeknete, do tady té skupiny produktů už nechci dát ani korunu. Ta není pro mě zajímavá. Do té už prachy dávat nebudu. A v tu chvíli se stane, že těch 120 korun, co na den třeba máte alokovaných, se začne přelévat do těch ostatních produktů. Protože teď se dostáváme, proč ta optimalizace vůbec se dělá. Máte nějaký omezený rozpočet a téměř u každého segmentu nepokryjete 100% trhu. Jo, to říkám na rovinu. A ten Google hledá, zkouší a snaží se vám ty prachy prostě přinést. Ale on je trošku slepej a potřebuje trošku našeptávat s tím, že hele, tady máš prachy na tyhle ty kategorie. Tady je to taková trošku složitější část, ale je to velice intuitivní. Chtěl jsem doříct, že můžete již tak navyšovat průměrnou cenu za proklik. Dám příklad, když tady máme 9,58 a tady máte 8 korun, tak můžete již tak navýšit nebo snížit. V tom mém článku je to víc rozebraný. Nebo se teďka v to víc pitvat. Byl bych rád, kdyby jsme nejpozději třeba za 3/4 hodinky skončili, kdybych se hodně rozkecal a má diskuze. Tohle když tak je to, tohle teoreticky musíte vůbec dělat, když vám to bude nosit konverze, protože co se nestane, Google má takovou skvělou vlastnost, kterou my PPCčkaři nemáme moc rádi, ale proto, když to děláte s samoudržbou, to není vůbec blbý a to je doporučení. Ty doporučení je něco, co to na vás tam jakoby ječí, nějaký score, optimalizace a podobně. Častokrát vám to ale poradí poměrně legit věci, typu navyšte rozpočet o 20%, abyste získali o 30% víc konverzí. Využívejte tady ty doporučení. Může to trvat. Hele, stalo se mi, že jsme chytrý nákupy zapínali za týden, stalo se mi, že jsme zapínali za 2 měsíce, protože tam nebylo tolik jakoby konverzí objednávek. Ale až vám tam vyskočí, říkám, počkat 10 až 2, nebo doporučuji vyčkat na alespoň 10 konverzí za 20 dní, tak vám tam vyskočí, tada, hele, kliente nebo inzerente, já Google ti doporučuji, začni s chytrýma kampaněma, tady ti je doporučuji, zapni je. V tuhle tu chvíli, buď to klikněte na to tlačítko, začněme, nebo vypněte ty původní, zase klasický semafore, klikněte na zelený puntíček, dáte červený, je to vypnutý, nebo šedivý potažmo, a jdeme zakládat už ty chytrý kampaně. V tuhle tu chvíli, než půjdu těm chytrým kampaním, je k těm klasikám nějaký dotaz, než půjdu dál, ať to není hodně daleko. Já vím, že to je rychlý kurz, jo, ale zbytek je v článku. Vypadá to, že žádný dotaz není. A tak se posuneme dál. Tak, máme chytrý nákupy a tam je úplně stejný postup jako předtím. Prostě kliknete modrý tlačítko, vytvořit novou kampaň a jen dole místo klasiky nebo standardních vyberete chytrý kampaně. Ale ty nastavovací další stránky už nejsou tak jako stejné. První věc, která na vás vyskočí nově, je to, že můžete si zvolit cíl konverzí. Cíl konverzí je to, že vy mu říkáte, hele, chci, ať optimalizuješ buď to na celý účet nebo je na tuhle kampaň. Já jakoby u menších klientů nebo standardně, když prostě nespendujete 100 000 měsíčně, tak to prostě dějete na úrovni celého účtu. Jo, je to jednodušší, ty kampaně se rychle naučí, máte víc dát, je to fakt super. A tam teďka se dostáváme k té první chytré části a to je nabídka. Standardně vy máte maximalizovat konverze. Maximalizovat konverze znamená, hej Google, tady mám 100 denně nebo 150 denně, přines mi nejvíc, co dokážeš. Vydělej mi maximálně peněz, co umíš. Ale ten Google si řekne, OK, ale já nevím, jakou máš marži, nevím, jaká je tvoje návratnost, nevím o tobě nic, tak se vám může stát, že dáte maximalizovat konverze a bude vás to stát jako víc, než to vydělá. Jo? Proto je tam věc s názvem ROAS, takzvaná návratnost investice. A ta ROASka, matematické je obrácená hodnota PNO. Jinak řečeno, vy říkáte, kolika násobek chci, ať mi ta reklama přinese. Takže když tam dáte ROAS 300, tak to znamená, že chcete, ať vám 100 korun přinese 3000, jak jsem to řekl blbě,
300, ať mám 300, třikrát tolik, takže a to přinese 300 korun, tak děkuju. Takže to je jakoby, že trojnásobek. Takže můžete tady v té rozce nastavit tu návratnost, kterou byste chtěli. Ale zkušenost, tu rázku, a tu nešahejte ze začátku, nechte tam maximalizovat konverze, protože ten Google zase se musí naučit. Celkově ty kampaně na Google fungují tak, že ze začátku trošku ztrácíte, ale on se učí a když se už naučí a běží ty kampaně, tak prostě ten výkon to nějakou formou umí dokázat a dokonce ho umí i zlepšovat. A můžete ho dosti jakoby vyšvihat v to, že řeknete, hele, já chci ROAS 10 tisíc, jo, chci mít jakoby 1000, jo, chci mít jakoby desetinásobek, ať mi přineseš, což je PNO 10%. A ten Google to umí dokázat. Máme u dlouhodobých klientů, který třeba máme ty kampaně, které nejsou sezónní a takhle, tak se dostáváme u tady těch jako s touhle strategií třeba na PNO kolem třeba 4-5%. Jde to, ale začátku to také nebylo, jo? Že to nějakou formou trvá. A co se kecám, zase zvolíte rozpočet. Osobně doporučuji to rozpočet dát tak o 30% vyšší, než jste měli předtím na ty produktovky. Ale to už máte nějakou formou vydělaný, jo? Nějakou formou, takže by vás to nemělo tak bolet. Důvod je v tom, že ty chytrý kampaně na další stránce nastavujete krom těch výběrů, co jste dělali předtím v klasice, tak nastavujete i nějakou formu kreativit. A ty kreativity je to, co přesně má za největší výhodu ty chytrý Google nákupy. To je to, že součástí toho jsou dynamický remarketingový bannery, které dokonce umějí být i responsivní. To jsou takový ty grafický, co tam vidíte v tom pokus ST. Sem vyplňte texty i obrázky, které dávají spíš logiku toho, že ten člověk u vás byl už na webu. V praxi já třeba používám od takového levného nezapomněli jste něco u nás, nebo stýská se nám, nebo až po to, že jsme kvalitní výrobce věcí XY, rodinná firma, tečka. Jo, to nechám na vás, je to nějaký součást už brand identity, počítejte s tím, že se ty reklamy budou zobrazovat a ty textace, ale ty responsivní se zobrazují malinko, oproti těm dynamickým, kde jsou ty produkty, tak tady ty jako obrázkový se zobrazují fakt výrazně míň, tak je pořád někdo může vidět. Takže odfláknout. Ten obrázek, tam si tak říkám zpětně, jsem nezvolil nejlepší příklad. Já osobně doporučuji tam dát třeba fotku pobočky, když máte rodinnou fotku třeba z výrobny, jo? Nebo tam dát nebo krásnou nějakou fotku od fotografa, kde máte produkty vaše nasázený, nebo s nějakou pěknou kočkou, jo? Něco takového, ať to ty lidi jako i trošičku motivuje a přidává to jako poselství. Pokud máte nějaký video, tak ho tam dejte taky. Je to fakt super, protože ty videoformáty má YouTube a potažmo i Facebook strašně rád a hodně upřednostňuje, tak je fakt tam nebojte se dávkovat. Tak. Už se blížíme ke konci Google, nebojte, to nejhorší bude za chvíli za námi. Jak vlastně, teď jsme v tom stavu, že máme už chytrý kampaně nechali a teď je máme nechat nějak běžet. Naprosto upřímně, setkal jsem se i s tím, že někdo měl kampaně chytrý 2 roky a ani na nešách a nosili luxusní věci. Ale chce to tak jedno za čas do toho vlíst, tak jednou měsíčně kolem Vánoc tomu se dostaneme, to chce víc té lásky, protože samozřejmě Google je pořád aukční systém, kde se perete s dalšíma inzerentama a leč můžou být vaše kampaně velice chytrý, tak brutální změny na trhu fakt jim nesvědčí dobře. Mimochodem, když začal COVID, tak většina chytrých kampaní začíná být zase pěkně blbých a dokonce jsme u některých zapínali klasiku a pak zase jsme zapínali chytrý, jo? Tak jen tak jako informace ze světa. Takže, jak to optimalizovat? Zase se vracíme k tomu mýmu, jak tam kolega psal, marketáckému PNO a hlídejte prostě návratnost té kampaně. V tu chvíli, když vidíte, že celá kampaň dáte 1000 a přinesla vám 100 000, tak jako nechci říct, dejte nohy na stůl a neřešte ji, ale prostě můžete mít klidný spaní. Doporučuji ale rozsekat tu zase kampaň, jak jsme měli ty standardní, a vypínat ty mrtvý části, které vám nic nevydělávají. Jen bacha na to, když vypnete ty mrtvý části, jak jim můžeme říkat,
tak nový produkty si tím takhle můžete jakoby zařezávat. Proto my třeba i standardně děláme, že když něco špatného odřízneme, tak to zkusíme jednou začal zapnout a uvidíme, jestli to náhodou nemá lepší výsledky a když tak to necháme žít. Jo, to je už nějaká ta optimalizace, ale zase, pokud jste začínající e-shopper, nebo tohle by byla vaše jediná kampaň, tak toho času to tolik taky nesežere, jen jde o to na to myslet. Dobroš, změny dělejte jednou týdně, aby si stihli kampaně přizpůsobit, to je třeba druhý extrém, který znám od jednoho našeho klienta, který si mění v těch kampaních rozpočty každý den. Museli jsme mu to zakázat, protože ty kampaně najednou je takhle z toho bolí hlava, jako vůbec nevědět, co mají dělat a ani sám nezačali a dokonce nezapli ty chytré kampaně, remarketing, házat totální kraviny, prostě je to živý organismus, který musí se vždycky nějak naučit a prostě neměníte to každý den. Poslední věc s tím Google nákupům a můžeme jít na diskuzi ke Google, je to, že vy těch náhledů té kampaně vedle rozpočtu máte takovouhle takový malý gráfek. A když ho tam máte, tak můžete se radovat. Protože je to takový našeptávač věcí, co se může dít a co vám doporučuje Google a na jeden klik si to poměrně vylepšíte. Jen tady řeknu takovou ještě jakoby detail, proč já se trošku vracím tady ke Google Analytics, než po další slide. Může se vám stát to, že najednou uděláte kampaň na Instagramu a najednou vám úplně luxusně se vylepší kampaně na Google. Skončí kampaň na Instači a najednou Google najednou začne zase kulhat na obě dvě nožičky. Vtip je v tom, že ten Google je v té fázi, kdy ty lidi googlejí a hledají ty produkty. Jo? A když uděláte influencer kampaň, tak nepřímo naženete lidi do toho Google vyhledávače a to je důležitá věc. Možná vás napadlo, no tak to ten Google vypnu, ať zbytečně platím za kliky. A v tu chvíli naženete za vaše prostředky, vaší konkurenci do chřtánu právě přesně ty vaše potenciální zákazníky. Tu chvíli, když děláte jakýkoliv akce, tak ten Google klidně přikrmte. Přesně z toho důvodu, když ty lidi budou ty vaše produkty hledat, tak ať když už jste za jeden kanál zaplatili, tak ať vám nezdrhnou na tom, že de facto uděláte reklamu zadarmo nikomu jinému. Jo, jen takový jako doporučeníčko. A zpátky k tady tomu grafu, když na něj kliknete, tak na vás tady vyskočí takzvaný simulátor návratnosti investice do reklamy. Je to taková poměrně dobrá věc. Já ji mám rád, občas technici na to koukají trochu naštvaně, ale dávám to velice hezký náhled, jak na trh, tak na váš biznis. Co tady vidíme? My v tuhletu chvíli máme PNO u tady toho účtu 2000. To znamená, že chceme dostat 20x tolik, co dáme do reklamy. A on nám to říká, hele, když necháš tady to ROASko, tak tě to bude stát, pozor, to je taková triky věc, jo. Denně, ano, denně, to jsem naschvál poměrně velký účet, denně 5600 a udělá ti to týdně 100 000, jo, takže není to to, že vám to jako úplně přesně slibuje, je to takový trošičku nejistý, ale zároveň vám to říká, hele, zvyš cenu, potažmo tvoji investici, nebo sniž ROAS a dostaneš tolik konverzí. A každý to má potom trošičku specifický. Hele, pokud jste aspoň trošičku technicky nadaný, tak je to hodně jasný. Jen kliknete, ty celý kampaně se celý přenastaví, nemusíte chodit do žádného nastavení, nemusíte se proklikávat tím systémem a máte to zase trošičku jako upravený. A tady sami si můžete pomocí toho ROASka jakoby utahovat ty šrouby té kampaně, jak běží či neběží. Tada! Já doufám, že ten Google, aspoň trošičku jsem našeptal, co s ním. Dávám tady za odměnu, že jste to vydrželi až sem, a jakože vás pár odpadlo, to řeknu na rovinu, veselé koťátko. A teď se klidně zeptejte na cokoliv k tomu Google a k těmu seznamu. A bylo ticho. Dobře, tak nevadí. Když tam něco vyskočí, tak se k tomu zase vrátíme. A pojďme tedy dál.
Už se dostáváme k heurece a ke zboží, to bude trošku jednodušší a trošičku jasnější, je to jednodušší reklamní systémy. Heureku, hele, to znáte asi každý český e-shopper. Za mě je to skvělý vynález na čecháctví. Myslím si, že by to měl naprosto mít každý e-shop. Je to porovnávač cen systémově, není to jako Google, spíš jako reklamní systém. Celý princip je postavený na tom, že dokud nemáte ověřeného zákazníka, to znamená, že reálně lidi u vás nějakou formou nakoupili a dali nějaké recenze, tomu se chvíli dostaneme, jak sbírat a jak jako s tou heurékou pracovat, tak jste jen ve free režimu. To znamená, že jste jako heuréka nic nežere, ale taky nic nenosí. Za chvíli si k tomu vysvětlím, jaký rozdíl mezi PPC systém. Celkově, hnedka asi skočím na to vysvětlení, funguje to tak, že free režim je to, že se zobrazujete pouze na heuréce ve full textovém vyhledávání. To znamená, že napíšete mídlo od nováků a nejdříve tam vyskáčou všechny ty inzerenty, které už mají ověřeného zákazníka a mají už produktovou kartu, případně jsou napárovaný. A vy jste až někde dole. Samozřejmě za tam se téměř žádný kliky neplatí. Až získáte toho ověřeného zákazníka, můžete jít do toho PPC režimu. Pozor, když vám dojdou prachy na heuréce, vypadáváte zase do frýčka. Takže hlavně nedojdou prachy, protože jako třeba během sezóny, Vánoc, že vám dojdou peníze na heuréce, může rozhodovat v několika dalších dnech o tom, jestli vaše tržby budou super, anebo jen dohájet, co mám dělat. Jo? Mám dotaz, co to Google zboží, když mám hodně různých produktů. Takže je to kategorie. Jo, děkuju, jen tady přečtu dotaz, který zrovna přišel, je to ke Google, ale jako asi k produktovým kampaním na Seznamu. Zuzka píše, má dotaz, možná k nastavení adsetu u Google zboží. Jo, jasně, chápu už. Když máme hodně různých produktů, tak zda je lepší kampaně třídit podle kategorii zvlášť, aby různé produkty se nebydovaly proti sobě. Zuzko, přesně tak, já jsem se k tomu chtěl dostat, k tomu rozdělení u Vánoc. Já teda osobně, oni se jako nebudou bydovat proti sobě, máte výhodu, že jste v jednom účtu a ty se tam neperou, ale větší problém je v tom, když máte jednu obrovskou kampaň a máte tam 50 tisíc produktů a máte na ně denně 1000 korun, tak to znamená, že na každý produkt je 5 halířů, jestli to řeknu správně, ano, 5 halířů, jo, takže to znamená, že ten rozpočet nemůžete efektivně alokovat. Rozštípat ty Google kampaně, k tomu se dostanou na závěr, je fakt super, dělejte to, hlavně díky ale řízení toho rozpočtu, protože když budete mít třeba top kategorii, kde je 10 produktů a na ní 100 na den, tak vám garantuju, že jako to fakt udělá dobrý výkon. A když budete mít jednu kampaň se 100 na den, kde budete mít 30 tisíc produktů, tak je to trošku kebabank, no, jako hrajete trošku automaty, jestli vám to tam padne, jo, prostě upřímně, jo. Proto já, když nastavuji nějaký kampaně, tak to rozsekáváme a jsou částky, jo. Dobroš, zpátky k věci, zpátky k naší heuréce. Když už máte toho ověřeného zákazníka, tomu se budeme věnovat za chvilinku, tak vysvětlím tu, co se na té heuréce děje, protože zjišťuju, že i dlouhodobí e-shopeři, shopteťáci netuší, co se na té heuréce děje. Tak, každá ta produktová karta, kde jste takzvaně napárovaný, a proč já se nevrtám víc napárování, je kvůli tomu, že jste určitě dobře nastavili produkty podle nastavení na začátku a díky tomu napárování pro vás nebude problém, naopak příjemná věc a budete dosti porážet konkurenci v tom, že budete mít všechny produkty napárovaný, ideální světě. Každopádně, na té produktové kartě má vždycky vidíte takové dvě části. Všimli jste si určitě, že v dolní části se to řadí podle ceny. Ten, kdo je nejlevnější, je nahoře a když jsou dva stejně drahý, tak ten, kdo má levnější dopravu. A jestli se dobře vzpomínám, teď abych neřekl blbost, když mají stejnou cenu dopravy, stejnou cenu, tak je to podle recenzí. Nějaký takový rozřazovací systém tam je. Ale tady nahoře je ten CPC nebo PPC režim. Jsou to 4 pozice, kde vy servete o to, jestli se zobrazíte na první, druhý, třetí nebo čtvrtý pozici. K tomu PPC systému a jak s ním jako pracovat si za chvilinku dostanu. Připomínám, abyste mohli mít tady ten celý cirkus, musíte být ověřený zákazník. Ověřený zákazník, já zase v tom mém článku mám jakoby
A za chvíli něco málo k tomu řeknu, jak ho nastavit, jak udělat implementaci. Není to nic extra složitýho, jo, jako myslím si, že to zvládne každý, kdo zvládne dávat produkty do ShopTetu, že to fakt zvládne, ty DM o ten, ten čas. Častokrát se mě lidi ptají, jak je to s těm ověřenými zákazníky, co já mám teda udělat pro to, abych ho získal, toho modrýho a toho zlatýho. Funguje to tak, že prvně musíte implementovat správně kód od Heuréky, což zase zní jako nějaký marketiácký bluff, ale v mém článku to najdete, jak na pár kliků to na ShopTetu poměrně jednoduše udělat. Nechtějte vidět, jak se to dělá na custom webu, jo? To je hrozný, když máte web na míru, cokoliv to nastavovat. Každopádně, abyste získali modrýho zákazníka, musíte mít desítky recenzí s průměrným více než 90% hodnocení za posledních 90 dní. Tu chvíli, když klesnete pod 88%, tak KO, tak přicházíte o ten formulář. Další důležitá věc, Heureka teďka natáhla to, když nemáte 180 dní, jestli se dobře vzpomínám z té poslední certifikace, tak až po 180 dnech, když vám nepřijde žádná recenze, tak vám to seberou motrýho. Zlatý, to musíte mít stovky recenzí, víc než 97% a zase tam těch 90 dní a pod 95% KO. V praxi u nového e-shopu je to poměrně těžký získat. Hned se na to podíváme, jak ho získat. Protože bez toho, když ho nezískáte, nemůžete dělat žádný zajímavý věci na Heuréce a Heuréka je pouze takový jakoby doplňkový nástroj. Tak, toho ověřeného zákazníka. Skočím, jo. A to ověření zákazníka nastavíte tak, že tady jste jako v inzerci, no, v nastavení Heuréky, ověřeným zákazníku, nastavení dotazníku, datu, tak tady je začerněný uprostřed, já bohužel mě došlo, že mu ukazujeme myšákem, 180, děkuju Veroniko, omlouvám se, 180, jo, já jsem si to právě spletl. Takže je to 180 dní, řekl jsem blbost, není to 90, ale na foru pořád máte 90, nebo na tom, na webu. Nevadí. Každopádně, jen chci to říct, tady máte tajný klíč, který potom implementujete do ShopTetu a důležitá věc, říkám, škoda, že nemám ten ukazatel, tak pod tou první lištou nahoře vidíte takový nápis, že za poslední 30 dní jsme od vás obdrželi 88 objednávek. Zobrazí poslední objednávky, což je super, protože vy si můžete podle čísla objednávek zkontrolovat na ShopTetu, jestli těm lidem to bylo odeslaný, jakým způsobem to bylo odeslaný, no ne jakým způsobem, prostě jestli to mají. A když budete dělat ty kroky dál, tak můžete získat to ověřeného zákazníka. Osobně ten postup je takový, když chcete získat to ověřeného zákazníka, doufám, že mě Veronika nějak neopraví, je to, že musíte prvně nahrát tisícovku a feedy do Heuréky, když vám projde ten feed a produkty jsou v pořádku, což byste opět měli mít zase správně, jelikož jste si udělali správnou přípravu, a nahráte tisíce korunu, tak začínáte sbírat formuláře, udělali jste implementaci. Já teďka to odesílací okno, to já jsem tady měl někde popsaný, tak já to se omlouvám, to jsem měl tady jednocený, jak se to posílá, jo, tady to mám. Jo, děkuju Dané za poznámku, ano, děkuju. Chodí to všem lidem, kteří nakupují na e-shopu, pokud tam nedáte možnost zamítnout. Tady jsem měl napsanou důležitou věc, dřív chodil ten formulář po 10 dnech, a ještě jsou ty důležité věci, po 10 dnech, což od odeslání objednávky, co se změnilo? Teďka to chodí, doufám, že to řeknu správně, po 6 dnech po odeslání, a nebo pokud ve feedu dáváte informaci o delivery date, potažmo máte nastavený, za jak dlouho ty vaše produkty budete mít skladem, tak si to přičte to čísílko, tak prostě za tolik dnů plus těch vlastně 6 vám to pošle, ten formulář. Takže to je výhoda v tom, že když vy máte správně udělaný i hospodaření skladový na svém e-shopu, máte to dobře všechno nastavený, tak a ten produkt budete mít skladem za 50 dní, když to řeknu do extrému, a ten člověk je s tím v pohodě, tak mu to přijde až
o těch 50 dnů plus tady ta hluta více a nestane se nám to, co se stávalo dřív, že lidi budou říkat, ale co se děje, vždyť já jsem, přišla mi tady spokojenost, ale ještě zároveň nemám žádný produkt, protože přijde až za 14 dní, za 3 týdny. Druhá důležitá věc u té heuréky. Pozor, rádo to padá do spamu, ale Heureka tam dává jednoduchý návod, jak přepsat DNS záznamy, konkrétně SPF záznam, dáte tam takový krátký textíček, ctrctrv, uložíte a tím de facto našeptáváte e-mailovým, jak jste se zapomněl, ne operátorům, ale poskytovatelům, to je asi dobrý slovo, že prostě, hele, tady to není spam, tohle jako chce mít mu čekovat, dojde, protože je to fakt jako na bázi opravního zájmu, fakt by to mělo to zajímat, a je to pro něj. A jak ta získat toho zákazníka? Upřímně, doporučuji to každému e-shoperovi, a to se vracím k bodu 4 z přípravy, že když už do té e-shopařiny jdete a myslíte to vážně, tak musíte počítat i s tím, že občas vednete sluchátko, budete se bavit s lidma. Těch motivací, jak jako získat ty recenze od toho člověka, je jich spoustu. Dělá se to třeba automaticky přes e-mail marketing, můžete i ve ShopTetu si nastavit nějaký, do všech těch automatických e-mailů. Hlavně prosím, nezapomeňte nám dát recenzi, ale po zkušenosti se spoustu klientama, ty, který jsme k tomu dokopali, tak fakt nejlépe fungovalo to, že po té době, co byl odeslaný formulář, třeba den, dva, normálně ten e-shopper zavolal, dobrý den, tady Petr Vomáčka, e-shop 1, 2, 3, vy jste se od nás objednali, všechno došlo, bylo to v pořádku, jo, bylo to v pohodě. V tu chvíli, když tohle řeknete, řeknete, výborně, prosím vás, byl byste tak hodný a podíval se do spamu a dal nám recenzi na ten náš e-shop, nám to strašně moc pomůže a můžeme tu práci dělat dál. Jo, hele, většina lidí, ale i tak se vám prostě stane, že jeden ze tří, který takhle oslovíte, vám to dá, což může být třikrát tolik, než kolik ty lidi to dají automaticky. Zároveň, hlavně za začátku, když začínáte, tak ty lidi vám dokážou dát nejlepší zpětnou vazbu na to, jak to děláte. Jo, standardně jsem, dokonce ten klient nám říkal, že kvůli tady tomu začal totálně předělávat své balení, protože mu lidi začali říkat, jo, přišlo hezký, ale ta krabice, to je ale hnus. Jo, takže jako tohle fakt s tím takhle zpracujte. I u větších e-shopů má smysl to nějakou formou navolávat a komunikovat, protože ve výsledku v dnešní době, kde máme e-mail marketingy, chatboty a všechno, tak stejně to, že vám někdo zavolá a je slušnej, a fakt vám nějakou formou komunikuje, tak má největší efektivitu. Má osobní zkušenost, možná by jiný nesouhlasil. Každopádně ještě řeknu, když vy si s nima voláte svou počítače, tak to s nima hnedka vylovíte ze spamu, protože častokrát v tom spamu, třeba Gmail je to spolu do spamu, takže potom nemůžete ani to třeba pořádně vytáhnout a je dobrý si to nějak vyzkoušet, otestovat, zjistit a pak poměrně třeba i dobrý vyškolený brigádník dokáže rychle získat ověřeného zákazníka. Tak. Jak je to s tím biddingem na té heuréce a kolik vás stojí ty prokliky? Už jste ověřený zákazník, gratuluju, už se zobrazujete na produktových kartách, už se zobrazujete prostě všude, kde máte v kategoriích. Ale heuréka, nevím, jestli to víte, má dva ceníky, což jakoby je fair, protože reflektuje sezónnost. Najdete to u nich na webu. Má podle Heureky je sezóna od 1.11. do 31.1. A v tady těch období má trošku vyšší ceny. Já jsem se na to koukal, je to v průměru od nějakých 15 do 25% za proklik, protože prostě je tam větší auční systém a ta základní cena za proklik je nižší. To je důležitý říct. Tady ty ceny, ceníkové ceny, je takzvaná jako minimální cena za proklik. A to se dostáváme přesně k tomu, co nám tahle ukazuje frajer s těma prstíkama. Totiž většina inzerentů na Heurece, je možný, že by mě z Heureky někdo jakoby opravil, moc na to základní CPC nešahá z těch jako středních a menších a prostě to tam dávají nějakým základním způsobem, když se to v tom aučním systému na ty první tři pozice potom jako nějakým způsobem porve, když to řeknu takhle zjednodušeně. U těch klientů, u kterých neřešíme bidding a zároveň vy si to můžete nastavit na každé produktové kartě, každého produktu,
ale musíte vycházet přesně z tej, musíte vědět, jaká je ta cena za proklik, nejde tam dát plus jedna, ale všeobecně mám vyzkoušeno, že stačí přidat jedna koruna v té minimální CPC a udělá to fakt hodně velký rozdíl v té efektivitě. A v tu chvíli, když uvidíte, že vám ta heuréka z Google Analytics, protože dobře měříte, doporučuji mimochodem kontrolovat heuréku i potom v Analytics, protože heuréka má trochu jinačí atribuční model, do toho nechci zasahovat a potom všechny ty kanály jakoby vyhodnocovat z Analytics, nevadí. Ale každopádně, když uvidíte, že váš hlavní zdroj je heuréka, tak se nebojte do toho bidenku pořádně pustit. Protože jsem se setkal už s několikama našima klientama, kde ta heuréka poměrně na plné čáře porazila Google, což teda jako je fakt mazec. Dořeknu ještě poslední věc. Když máte produkty pod 21 korun, tak je tam rvete pod tlakem na heuréku, protože tam moc toho jako neplatíte. Ještě doplním, že ve fulltextovém vyhledávání je ta jednotná cena 2 koruny 42 kalířů. Paráda. Gratuluju, pokud jste všechno udělali správně, tak teďka už jste ověřený zákazník na heuréce, tak si ho nezapomeňte dát k sobě na e-shop, protože to je věc, na kterou Češi hodně koukají. Proč já tomu dávám takovou strašnou váhu? Mám vyzkoušený to, že ty prostě ty Češi, hele, já jsem to viděl, když začal covid, když lidi byli zvyklí chodit ještě do krámu, to prostě mít ověřenýho a neověřenýho zákazníka, u jedné, třeba jsme to viděli u naší jedné klientky, která prostě kvůli nějakému nešťastnému životnímu rozhodnutí trošku na to kašlala a přišla ověřenýho zákazníka, což je taky fér, že ta heuréka takhle jako vás bude bičovat jako e-shopery, ať jako tu práci děláte pořádně, tak normálně tržby šly z Google ze všeho o 70% dolů a spendy stejný. Krom ta heuréky, tam se už jako nespendovalo, že už nebyl ověřený zákazník. Fajn. Dotazy? Nebojte, už jsme téměř u konce, už bude konec. Dobro, žali. Alexandře, doporučil bych nějaký zdroj. Koukni první na můj článek a koukni na ten můj článek, který já ti tady klidně znovu pošlu, ať ho nemusíš lovit. Vteřinku, na ten koukni. A ten máš, nechci říct, že ať mě bereš, Heuréka Marketplace, ale dobrý dotaz, naprosto upřímně. Líbí se mi ta myšlenka. Ještě jsme to nikdy neimplementovali. Rozhodně bych to vyzkoušel i jako samotný jako Heuréka CSS, ale upřímně s těma CSS má trošičku opatrnějc. Nechci teďka moc o tom mluvit, Filipe, klidně jako se můžeme potom nějak vyjádřit třeba v telefonu a se víc na to podívám. Já se přiznám, řešil jsem to minulý týden a já za poslední 14 dní jsem na totální hell a dneska ještě odjíždím do Chorvatska s firmou, takže jako jsem rád, že jsem ready na tohle a nerad bych tady řekl nějakou prostě pitomost, jo, říkám úplně na rovinu. Super, 17.9. cool. Tak to jsem zrovna v tom Chorvatsku, tak si dáme společný hezký vysílání ráno. Tak jo, jedeme dál. A už je to jen kratoučká část a to je zboží, protože zboží je varianta heuréky od Seznamu, která nemá nutnost mít ověřený recenze, abyste mohli inzerovat a jít do CPC, PPC režimu. Je to zase porovnávač cen. Porovnávač cen. Chtěl jsem říct jednu věc k tomu zboží. Zboží má jednu takovou malinkou achilovku a to je to, že má společnou Zdeněk tady píše, je možno nějak přitlačit na heuréku, aby více věnovala za třízdění našich produktů. Jo, děkuju. Hele, takhle, heuréka vím, že na ShopCampu chce oznámit nějaký vylepšovák na párování, to možná tady Veronika bude vědět. A každopádně my máme skvělou zkušenost s těma lidma z heuréky na supportu, když je něco špatně zařazený nebo takhle, tak se s nima dá dobře domluvit. A normálně se nebojte sednout k mailu a začít s nima komunikovat. Vesměs, nevím jak teďka o prázdninách, ale kolega, když něco cokoliv potřebuje, napíše a fakt poradí, pomůžou a normálně se s ním ozvěte. To je asi nejlepší způsob, jak přitlačit na to. A nejlepší a většinou, proč to nejde do té heuréky, do té inzerce, je to, že s proměnky máte bordel ve feedu. Jo, to prostě je většinou nejčastější problém, jo, že tam prostě feed není v dobrém stavu a tak.
Tak. Jo, když je tam chaos z minulosti, no jasně, hele, to teďka jsme řešili, máme jeden e-shop, Svět vedoviny, a oni hodně se snaží teďka narovnat, snažíme se hodně narovnat ten stav medovinového trhu v České republice. A tam přesně, právě jak známe Jarda z toho e-shopu, přesně psal s tou podporou, předělávali ty produktové karty, dělali nový párování, prostě a v tom není chaos a bordel, protože není nic horšího, když jste distributor nějaké značky a historicky tam někdo nasekal nějaké, jako, nějaký nesmysly a vy jako distributor jste s tím sprontím podělávaný, jo? Takže tak, řekl bych, že to jsme tady to téma podvojili víc, než jsme měli pomalu až. Pojďme si dojet to zboží, ať to nějak doklepneme. Tak, nevýhoda trošku toho zboží je v tom, že sosáte z jedné peněženky s Sklikem a firmy CZ, což je právě problém v tom, že potřebujete, ať vám to zboží nevyschne. A často se stává, že nastavíte kampaň tam a tady a najednou vám firmy CZ řeknou, tak tam taky nám posílají těch 5 korun denně. A najednou prostě vám těch 1000 korun dojde takhle. A najednou se vám zamrznou dobrý rozjetý kampaně. Doporučuji prostě si to tam nastavit, automatický dobíjení. Mimochodem pro prvo inzerenty na Seznamu dokážeme sehnat poměrně rozumný nějaký kupony až na dvojnásobný nabití. Stačí se prostě spojit s námi, když tak po webináře bude ten kontakt. Tak a pozor na nastavení spendů, protože zboží kvůli tomu, že nepotřebujete mít omezený, ověřeného zákazníka, tak dokáže ve začátku jako totální vysavač, jo, naprosto upřímně. Ale většinou je to vysavač toho, těch vašich kreditů, o tom jsem říkal, ale většinou je to vysavač s návratností, to je to nejlepší, ale teď záleží jak s dobrou. Jen tip teďka do pléma, doufám, že tím nerozbiju celý trh, ale na zboží skvěle funguje třeba dětský zboží, jo, to funguje úplně výborně, máme několik klientů, kteří se tam dokonce ani neperou na to, jak je tam velký zájem o to dětský zboží, nejspíš je to cílovkou, no určitě je to tou cílovkou, ale máme tam fakt klienta, který tam dá denně tisícovku, prožere mu to tisícovku už v poledne, víc nemůže dávat nebo nechce dávat, ale vždycky vypadne z té inzerce a fakt vidíme ty náběhové křivky. V krátkosti, využívejte na Seznamu omezování rozpočtů. Je to, pardon, ve zboží, je to ve správě kampaně. Normálně to využívejte, dávajte tam když tak stopky. Ať se to, když už vypíná, tak s nějakou setrvačností, pardon, s nějakou logikou, pravidelností a takhle. Protože zboží dokáže být jeden podle mě z nejvíce podceňovaných jakoby marketingových kanálů, když si o to moc nechcete starat. Já jako mám ho fakt rád na tohle. Ale musí mít stabilní spendy, musí jako každý ten zbožák mít stabilní nějaký prostě útraty a musí se umět naučit a musí to být dobře zařazený do toho reklamního systému. Není nic horšího, co 14 dní nechat si Google, Heureku a zboží vyschnout a pak za 14 dní si spomenout, ježiši, já to 14 dní mám mrtvý, tak to zase nabiju. To je úplně k ničemu. To radši ty prachy, nevím, vytiskněte letáky a jděte před Tesco, jo. To jako je pomalu na stejné úrovni efektivita. Vždycky se ty reklamní systémy musí učit. Ty spendy nastavíte v provozovně správa kampaně a tady ve správě kampaně můžete nastavovat ty finanční limity. Jo, to tam dobře nastavujete. Prozradím, že zboží je trošičku oproti Heurece, naproti v tom, že už má ten párovací nástroj, tahle záložce párování, to má když tak v tom článku zase trošku rozpitvaný, si můžete poměrně dobře manuálně tam napárovávat, spíš potvrzujete, jestli ty meče sedí, je něco jako na Tinderu, když si s někým potvrzujete, jestli vám to sedí, ale častokrát tam taky objevíte poměrně velký kopyta a je to taky dost práce a celý to stojí a padá na kvalitě feedu. Ke zboží mám posledních pár jako tipů. A stejně jak na Heuréce, pracujte s těma recenzema. Jako upřímně, to, co dělá Heuréka a zboží, je jako... Jo, tak Veronika, to párování. Tak jsem to potvrdila. Každopádně,
fakt pracujte s těma recenzama. Co nejvíc pracujte s těma recenzama, protože, jak to říct, prostě ty recenze je nejlepší zpětná vazba od vašich zákazníků a nikdo vám lepší zpětnou vazbu nemá. Leč častokrát tam najdete něco, z čeho si řeknete, no tak teďka končím s nějakým e-shopařením, co si ten hajzl ke mně dovoluje, když třikrát jsem mu volal, nezvedl mi to a zboží přinesl totálně rozmlácený. Jo, hele, v tuhle tu chvíli si to stane, jděte na cigáro, třikrát se nadechněte a napište normálně slušný, neútočný, vysvětlující komentář ke všem negativním. Všude, když budete mít negativní komentáře, to já vím, že trošičku kecám teďka už do jednáčí části než ten výkon, ale on to fakt hodně ovlivňuje. Je to, Češi jsou nejvíce promiskuidní e-commerce národce, nebojím říct, v tom, že když si chtějí něco koupit, tak se nejdřív to podívá, jestli je to někde levnější. A pokud to není nejlevnější, pokud vy to prodáváte za nějakou střední cenu, tak se ho podívat, jestli aspoň ten prodejce není jako nějaký pochybný típek, protože co se vám povídat, hodně e-shopů vznikalo trošku chaoticky a třeba potom vracejí penízky a takhle a chtějí mít jistotu, že nakupují u ověřeného zákazníka. Takže recenze řešte i na zboží. Tak, a nezapomeňte na zboží vyplňovat cenu dopravy. To tady potom je ve zprávě provozovny, na to nesmíte zapomínat, protože to je prostě důležitá informace pro zboží, ale častokrát to chodí ve feedu. Nezapomínejte, jasně to jsem říkal. A pozor na výpadky prostředků, to jsem taky říkal. Doporučuji vám mít vždycky tam nastavený automatický dobíjení seznamu s nějakýma těma omezenýma rozpočtama, protože seznam i Heureka, tam můžete dát platebku a nemusíte se o to starat, ale zase je dobrý si to jako prověřovat, ale ve výsledku na to jsme už studii dělali, prostě když ty lidi mají napojené automatické platby do Google, seznam, Heureka, a Facebooku to jinak nejde, tak ty kampaně mají fakt dlouhodobě větší efektivitu, protože stačí, abyste jednou na to zapomněli a třeba práce vaše nebo nějaké agentury se vrátí o několik týdnů zpátky nebo měsíců. Jo, je to úplně absurdní, jak se tam pere tolik jako hráčů. Fajn, dobrož. Gratuluju ke funkčnímu zboží, výborně. Posledních pár minutek našeho společného příjemného pátečního povídání a na co se dlouhodobě zaměřit. Tohle jsou už takové jakoby všeobecné dlouhodobé rady, protože já jsem teďka dal, já nechci říct střípek, věřím, že jsem to přidal co nejvíc, ještě se podívám chvíli na Vánoce, co s nima. Ale dlouhodobě, když ty marketingy budete dělat, tak pracujte s daty. Většinou první dotaz, který mám s naším klientem je, používáte Google Analytics, byli jste někdy v něm, chodíte do něj, on to možná zní, že jako z toho člověka děláme vola, ale fakt vtip je v tom, že když děláte aspoň 100 000 měsíčně, tak byste měli mít přehled, odkud ty lidi chodí, z jaký země chodí, jestli vám nějakým způsobem odchází. Fakt ta datová analytika je půlka úspěchu e-shopu, pokud máte produkty dobrý a nemáte předražený a nejste prostě idioti, jo? Když to řeknu úplně tak na plnou pusu. Takže za prvý pracujte s datama a hledejte zlatou žílu. Zlatá žíla znamená to, že když teďka zapnete tady ty tři kanály a uvidíte, že Google prožral 10 000 za 2 měsíce a přinesl 100 000, tak to je nějako dobrý, ale když uvidíte, že zboží a Heureka sežrali 3 000 a přinesli 300 000, tak to je ta vaše zlatá žíla. A v tu chvíli už přemýšlejte, jestli tu první žílku střihnete, nebo zkusíte teďka udělat influencer kampaň, anebo jestli email marketing a už to dál potom vyvíjíte. Ale prvně musíte vidět, co vám funguje. A já vám nechci říct, že slibuju, ale tady ty tři kanály je něco, na který bych si sadil a je to jedna z těch svatých trojic, který nasazím u každého shoptetu. Navykněte si, což zase mě tady asi kolega řekne, že to marketingový buzzword, ale na to PNOčko. Pracujte s ním, protože dokážete potom posoudit třeba, když potom jakoby ten váš orchestr marketingový předáte nějakému externistovi, jestli to dělá líp nebo hůř. Dokážete díky tomu PNOčku porovnávat i sezónnost. Dokážete porovnávat udržitelnost růstu, protože když se vám strojnásobí náklady do marketingu, ale udržíte PNO, tak to znamená, že se vám strojnásobili i jako efektivita a tržby. Všechno tady to prostě, jen tady ty tři písmenka si každý měsíc spočítejte, buď to přesně na
korunku podle kalkulačky anebo nějakou bajvoko, ale mějte aspoň nějaký přehled, jaký ty PNOčka máte. Klidně celého e-shopu. My to vyhodnocujeme v agentuře na celý e-shop. A poslední věc, ty reklamy. Spíš vnímejte jako zdroj cash flow. To, co vám vydělává na dovolenou, je organic a direct. Reklamy jsou ty, které vydělávají na business, na fungování. Jo, Dane, přesně tak, když má klient marži 30 a PNB přes 30, tak je v mínusu. Přesně tak. Jinak řečeno, pokud máš PNO, no, máte PNO 30 a marži máte 30, tak jste na nule, ale pokud rostou tržby, tak je to dobrý, jo, protože je tam nějaký vývoj, je tam nějaký cash flow z reklamy, je tam nějaká strategie. Pokud ale máte stejné tržby a PNO je 30, tak to radši ty marketingy vypněte a jděte za to na dovolenou, anebo vymyslete nějaký jiný kanál. Jo? Prostě jen to řeknu, ten cash flow je prostě něco, co potřebujete se naučit z té reklamy dělat. Poslední část mého povídání, na který jsem sliboval v tom našem, a jsem rád, že to jste vydrželi téměř všichni, že odešlo minimum lidí, to mám jako fakt z toho radost. Tak doufám, že vás teďka nesklamu, protože připravte se, zima se blíží. A jak jsem říkal i v té videopozvánce, doba se celkem změnila. A já to vidím i na těch účtech, musím říct, že i ta naše marketingová práce nějakou formou začíná být těžší, protože trh se mění, jo? Je to takový možná obecný kec, ale prostě teďka jsem přesvědčen o tom, že si tady ty Vánoce jsem přesvědčen o tom, že budou ještě v tom trendu jako růstovosti. Jestli teďka přijde nějaká krize, tak je nejspíš ještě pořádně neucítíme tady ty Vánoce. Co chci říct, pojďme podej tady ty Vánoce, co jde. A rozdíl mezi těma, co podojí nebo utřou, bude v tom, jestli se nebudou trošičku bát švihnout do toho marketingu, anebo aspoň nějaký dělat nějakou formou, když máte unikátní produkt. A rozdíl mezi tím úspěšným a poraženým, krom dobré skladové zásobování a to, jestli vám přijelo všechno zboží z Číny, nebo jestli prostě kontejner nezůstal někde táhlen na moře vyset, nebo ještě v čínském přístavu, je fakt ten online marketing. Jestli bude nějak dobře udělaný, jestli bude nějak nastavený, jestli tam prostě to bude švihat a ty lidi vás najdou tu chvíli, kdy vás budou hledat. Protože těch inzerentů je víc, ta kupní síla možná bude menší nebo stejná a zároveň ten inzertní prostor na to, jak během covidu šel dolů, tak zase ta pěkně vystřelil, jako hlavně na tom Google, to říkám na rovinu. Tak ať jsme trošku pozitivní, pojďme si říct pár takových mých jakoby tip, rad a zkušeností, co o Vánocích funguje a co by mohlo jako fungovat tady ten rok. Máme teďka za chvíli bude září. Hele, podle nějakých ukazatelů, co já dlouhodobě sleduju, protože já jsem předtím dělal i v nějaké jiné agentuře a takhle, tak jsem si jako vysledoval nějaký ukazatele a to jsou dva, tři e-shopy, na kterých sleduju, jak se hodně prodává. Podle ty data, které máme dnes, odpovídají minulému roku půlce října. Já si myslím, že ta vánoční sezona tenhle rok přijde poměrně brzo, ale prostě na Bibli ten odpis si sáhnu, ale myslím si, že začne poměrně brzo podle těch dat, co mám k dispozici. Ale i tak potřebujete předtím, než budete dělat zásahy před vánočníma kampaněma, co nejvíc dat. Pokud nemáte teďka nastavený Google Analytics, tak místo pátečního večerního pivka nastavte si Google Analytics a nastavte si prostě první kampaně, ať začnete aspoň sbírat data. A na základě těch dat vylovte si zlatý rybky. My tomu říkáme ve firmě dojný krávy. To může být konkrétně na Google, no v těch Google kampaních, to může být třeba 10 jenom produktů, který vy víte, že prostě to PNOčko je tam fakt třeba 5%. A tady těch 10 zlatých rybek, 15, 20, 100, no spíš jich bude méně než 20 bych měl být, tak ty dejte do samostatné kampaně a zbytek dejte do druhé kampaně. A dejte jim třeba stejný rozpočet. Výsledek bude takový, že na těch třeba 20 produktů máte 150 korun na den a na těch zbytek třeba 10 000 produktů máte taky 150 korun. A tip je v tom, že vy si budete v průběhu té sezóny vylovovat ty zlatý rybičky z té druhé kampaně na báze těch ID a toho rozdělení. Bez toho, aniž by vám nějaký markeťák to přesně jako dělal, prostě je to něco, co dokážete dělat sami. Jo, není to nic extrémně složitýho, když tak to nějak můžu dovysvětlit, když tak se sem nějak spojíte, nějak to můžeme dát dokupy. Jo. Tak, posílejte produkty do feedu jen ty, které máte skladem, nebo ideálně mějte na e-shopu pouze produkty skladem.
protože během Vánoc, hele, dělal jsem analýzu jednoho e-shopu, my děláme jako i analýzy, kde za 3000 korun jednorázově prostě se vezmeme celý ten e-shop, rozebereme ho na součástky, nahrajeme to a dáme to tomu marketákovi nebo majitelovi, ať si s tím dělá, co chce. A dělal jsem analýzu jednoho dosti většího e-shopu s potravinami a zjistili jsme, že tyjo, snad 70% tržeb šlo na produkty, které nebyly skladem. Pardon, 70% rozpočtu na reklamy, kvůli tomu, že se pouštěli do feedu úplně všechno, bez žádného prostě separace. Prostě padlo jen tak pánu bohu do oken, protože když není jídlo skladem, tak asi nebudete čekat 2 týdny, abyste si nakoupili něco k večeři, že jo, to asi ne. V případě, že budete mít vánoční peklo, což je takový ten druhý extrém toho, co spoustu lidí doufá, že někdy zažije, že má tolik objednávek, že neví kam, tak v tu chvíli, když prostě na vás to přijete do práce, řvou skladníci, že nestíhají, že tu spali, že prostě je to šílený, že prostě to je rozbitý, tak ne, že půjdete vypnout ty kampaně. Stáhněte rozpočty, třeba na Google, nebo dejte menší týdenní spend na zboží, nebo něco takového. Prostě to nevypínejte. Když z toho vypadnete, tak to je prostě milionkrát horší. I tak jako omezíte ty kampaně třeba na Google, že snížíte rozpočty a budou zase trošku pitomí, jo? Ale nevypínat. Tečka. Akční ceny nasazujte postupně a nespoléhejte na Black Friday. Ale minulý rok na Black Friday sázelo tak strašně hráčů, že ten Black Friday, dělali jsme to asi u 15 lidí a u všech to byl průser. Normální provar to byl, protože ty lidi byli tak pře Black Fridayova, to jsem stále naběhal, no prostě byli úplně z toho tak jakoby přehlcený, že tam prostě efektivita byla úplně minimální, jo? Takže nespoléhajte na Black Friday, neříkám, to dělat jako Alza, že každý pátek je černý pátek, což mimochodem je pátek 13., což taky je černý pátek, takže možná můžete i dneska, ne, teďka bez srandy, postupně začněte třeba na slevách 5% a postupně, co si blížíte k dnu D, tak tím regulujte ty prodeje, protože čím nižší cenu máte, tím máte lepší šanci, že se umístíte i v Google, ve zbožácích, všechno a je to taková jakoby stavidlo, kterým řídíte celý ten váš marketingový produktový cirkus. Mějte platbu kartou i na dobírku, to je asi jasný, a dávejte do balíčku slové kupony na celý rok 2020 žádostí o recenzi. Protože prostě vy potřebujete přes ty Vánoce, když víte, že se to prostě nepodělá, dostat co nejvíc těch recenzí. A zároveň, když tam dáte nějaký slový kupon, tak ty lidi, když budou naštvaný, že Česká pošta to někde zapomněla táhle z háji a přišlo to den po Vánocích, tak ty lidi snad do toho heuréka dotazníku nenapíšou, že jste nějaký neschopní, že jste jim to nedoporučili, protože mají ten kupon nějakou formou a už je to bylo rozhodnutí, že to nakoupí. Tak. Co teď? Hele, já doufám, že se to všechno zvládnete sami, kdyby náhodou. Hele, ještě tady odpověď na dotaz, děkuju, od Zuzky. Mám dotaz, doporučujete mít dobírku? Uvažujeme, že bude mít pouze jen platbu kartou. Naprosto upřímně jo, protože ta dobírka, vratkovost dobírky je kolem třeba 5%. Jo? Někdo to má víc, někdo méně, záleží, co máte za produkty. A je tu procento spotřebitelů, který si s vámi naprosto vytírají a prostě tu dobírku si objednají, drzají, klidně produkují několik tisíc a nevyzvednou. OK, chápu, že po takových zkušenostech nechcete mít dobírku, ale Česká republika není pouze Praha, Brno a větší města, ale jsou tu i menší města a vesnice, kde už je zásilkovna. Téměř v každý dolní horní je zásilkovna nebo Česká pošta a její balíkovna, kde máte možnost platit dobírkou. A hlavně starší, anebo na menších městech, ta dobírka je něco, co ty lidi nechtějí platit předem, prostě bojí se toho závazku. Jo, podle mě v Čechách je takový malý zázrak v tom, že jsme naučili generaci našich babiček a prababiček kvůli covidu nakupovat na e-shopu. Na e-shopech ve velkým. Tím doufám, že se někoho nedotýkám. Ale ty lidi jsou pořád, jakoby, nemají třeba častokrát ani
platbu kartou, nemají nic, jo, tady těch, a mají jen tu dobírku. Takže z toho důvodu, kvůli tady těm třeba 30% dospělého trhu, doporučuji tu dobírku jakoby zachovat. Ale dejte ji normálně do těch 30 korun dražší, nebojte se toho. Jo, normálně trošku napalte. Dobírka, nechte jako jedinou, kdybyste měli dopravu zdarma, tak tohle jediný dejte ve spoplatnění. A to na to naše čecháctví bohatě stačí. Jo, takže tak. No, Radku, super, děkuju. My máme dobírku za 69 a funguje to dokonale. Výborně. Ale každopádně, já už zase přicházím o hlas po akčním týdnu a klimatizaci, takže já už to pomalu budu končit. Já jsem tady dal kontakt na mýho kolegu a společníka na Adama a na společnici z účetní firmy. Adam pomůže a spojí se s vámi a udělá takovou tu předehřívačku, kdybyste měli zájem o naše služby, než se uvidíme spolu. A ten řeší ty marketingy. A právě kolegyně Zápecová s firmou Zápecová Financial se zaměřují právě na e-commerce, vedení účetnictví a daňové evidenci pro ShopTety. Jo, takže pokud jako marketing máte podchycený, ale třeba jako ty faktury z Google a z Facebooku stát se identifikovanou osobou, odvody a takovýhle ty věci, jestli vám to prostě z toho máte mořskou nemoc, ne, ale spíš jako vás jímá hrůza, tak normálně, když tak se obraťte tady na kolegyni Zápecovou. Fajn, dobro, tak jo. Tak ještě jednou řeknu svoji mantru, jmenuji se Ondřej Vodehnal, jsem CTO ve Philips Media a já moc děkuju za vaši pozornost, jsem fakt rád, kolik vás tady dokonce vydrželo. A teďka se můžete ptát na cokoliv, jsem ještě váš, tak na 10 minut a pak beru čáru do Chorvatska. Mimochodem děkuju moc za vaši aktivitu, moc se mi líbilo, jak jsme spolu tady komunikovali, že to nebylo mrtvé, že jsme si mohli říct spoustu věcí a když tak máte tady na mě mailík, tak mi když tak napište mail, kdyby byl jakýkoliv dotaz a můžeme se když tak... Děkuju, doufám, že dobře dojdem a že nebudem polovičku času stát na hranicích, jo? Tak taky doufám. Tak jo. Přátelé, šopteťáci, moc děkuju za to, že jsme se tady sešli, přeju vám moc hezký víkend. Hele, poperte se s tím, co jsem tady dneska řekl. Společně jako komunita ShopTetu zvládneme a dotáhneme to do nějakého šťastného konce. Moc vám děkuju a mějte se krásně. Naschledanou.